Já vás zdravím naší ordinaci doktora Kouče. Vy už nás znáte a víte, že vám vždycky vodíme nebo vás seznamujeme s lidmi, kteří jsou jednak známí nebo jsou už vidět někde v médiích nebo jsou v podstatě významní nějakou činností. Dnešní den nebude výjimka. Dneska se tady budeme bavit právě s Radimem Jančurou. Já vás tady vítám, Radime. Já jsem moc rád, že jste přijal pozvání k nám do naší ordinace, protože já sám osobně vás velmi obdivuji. Vy jste často vidět, já jsem několikrát vás navštívil vlastně na vysoké škole ekonomické, kam chodíte přednášet. Mám rád to, co děláte. Asi vás většina i lidí zná právě ve spojení s takovým tím žlutým tankem, že jo, žlutým autobusem, The Student Agency. Já jsem vás sem pozval s tím účelem, že bych rád se podíval na vás společně s našimi diváky o tom vlastně, proč to děláte, co vás inspiruje. Protože vaše začátky podnikání byly určitě velmi zajímavé. Proč se vlastně začal dělat to, co dneska děláte v tak velikém měřítku. A potom něco o osobním rozvoji určitě. Vy sám, jaký máte vy postavení k osobnímu rozvoji? Máte k tomu dobrý vztah, nebo jak to neřešíte jako podnikatel? Tak můj osobní rozvoj je nula. Já do sebe neinvestuju, chodím jako trhán a tím pádem trošku neinvestuju ani dovnitř do sebe. Takže já jako člověk jsem takový prostě špatný prototyp. Ale myslím si, že reálně víc se snažíme rozvíjet naše zaměstnance. Vím o tom trochu prd, protože se takové moc věci nezajímám, ale co týče mě, tak já jako člověk de facto neexistuje. Jo, takže tím, že vlastně takřka všech 2000 zaměstnanců pracuje před klientem, tak je musíme školit, jo, proškolit, vysvětlit, proč je důležité, abychom měli klienty rádi, proč máme na ně milí, proč jim máme sloužit, jo, což spousta lidí nechápe, protože si neuvědomují, že ten, kdo je platí, nejsem já, ani jiný nadřízený, ale právě ten klient. A proto chodíme do práce, abychom, jo, lidem sloužili. Takže to je školení, i když jako by velmi jednoduchý, ale spoustě lidem to cvakne a řeknou si, aha. No, to je naopak. Jo. Víte co, a to je jako zajímavý, jak to těm lidem vysvětlujete, protože dneska je udělat kurz, seminář, jako máte nějaké speciální metodu ve Student Agency nebo ve vaší firmě, jak vlastně těm lidem to vysvětlujete? Protože Tomáš Baťa měl svoje praktiky, že jo, jestli máte vy něco podobného. Nedokážu asi odmluvit o podrobnosti, protože to nevím. A taky nemůžete to říct, to je jenom. Ale vždycky jsem říkal, že u nás ve firmě jsou dvě oddělení nejdůležitější, a to je personální a IT. Personální proto, aby zaměstnanci byli dobře vybíraní, dobře trénovaní a prostě kvalitní. A IT, pokud možno proto, abychom žádné zaměstnance nepotřebovali, neboť za nás mají pracovat počítače. Kontrast dobrý teda. Takže zápasy mezi sebou, jo? Kdo bude lepší. Takže máme být zaměstnanců, nebo máme být zaměstnanců? No, ale samozřejmě v každé firmě je nejslabší článek je IT, takže máme více zaměstnanců nakonec ve finále. Jo. Takže potřebujete lepší ajťáky, poslouchejte. Více ajťáky. Jo. Přijďte k nám. Ano. No dobrá, takže to máte takhle vymyšlené. No a vlastně tak radíme, jak se začínal, kdy to přišlo ta myšlenka. Já vím, že se začínal někdy ve 21 letech, je to tak? No, nebo se to rodilo dřív? Teďka někdy na podzim, to je 20 let. Já jsem se snažil zjistit, kdy je to výročí 20 let. Všechny firmy vždycky slaví a dělají nějaký party. My jsme si na to ani nespomněli, ani nevím, kdy bych to měl slavit. A před 20 lety jsem byl tedy student čtvrťáku na VUT v Brně. Studoval jsem elektro, dokonce ještě podnikatelskou fakultu, že jsem dělal dvě školy najednou. V době, kdy se studuje, tak je to vlastně to krásné období, kde ten študák má malý rodiče, kteří mu přispívají na ten život, tak má zajištěný živobytí. No, jo, dostává, má kde bydlet, má i na pivo, prostě nepotřebuje ani kačku. A vlastně to, co vydělá, může si opravdu použít pro sebe, v případě, že ho rodiče sponzory. Takhle jsem podobně začal, takže vlastně jsem se pustil do podnikání, pronajmul jsem si kancelář 10x10, tam jsem si pronajmul i stůl, židle, prostě naprosto všechno. Jediný můj majetek byl fax, což byla revoluční technologie. No, tak ještě, ano. Z Británie jsem si přivezl fax za 5000 korun a plus, to je za 100 liber, tehdy ta libra byla takhle drahá. A plus jsem měl 5000 korun jako startovací peníze. Takže já jsem do té firmy opravdu dal 5000 korun. Plus ten fax, takže de facto 10. A začal jsem.
Jo, naivně jsem začal, což je ta krása vlastně toho, toho studentského mládí, že buď máte sebedůvěru, kterou ale bohužel obvykle, pokud nejste vychováván jako silná osobnost, a to já určitě nebyl, tak obvykle s tou sebedůvěrou bojujete celý život a kousek po kousku se s vás stává jakýsi člověk. A v mládí ta sebedůvěra je často nahrazena jakousi naivitou, což bylo i u mě, myslím si, že to takhle u všech mladých. Takže jsem se do toho pustil, no a nějak to začalo fungovat. A byl jsem tam sám v kanceláři tehdy, že jo, tak za půl roku přišla první sekretářka, no první kočka, co tam u nás pracovala a tak dále. A začalo to prostě šlapat. Začalo to šlapat. A takže jste teda pronajmu kancelář v podstatě nejdřív pro sebe, že jste tam chodil. Takže byste vykonával všechny ty funkce té firmě. Jako. A to byla firma přímo, co se založil teda, to bylo asi už něco spojeného s dopravou. Jo? Ne, to bylo čistě zprostředkování Oper pobytu. Oper, aha, ano. Tady Oper po kanceláři bylo spousta, ano. Ale před těmi 20 lety to bylo celkem neznámé slovo. Takže se vlastně nejdřív jsem musel svět dozvědět, co toto Oper je. A počet Operek pak vyjíždějící do zahraničí se hodně zvětšili, jsme v podstatě za 3 roky už byli pravděpodobně největší Operagentura na světě, což je šíleně, ale v podstatě to bylo pár tisícovek jenom slečenců odjíždělo. A to operství se stalo jakousi přirozenou alternativou, že když se kočka nebo kluk nedostali na výšku, nebo se pohádali s přítelem, nebo utekli od rodičů. Všechny ty možné varianty úniku. Jo, tak přesně. To unikli ještě dál. Tak to je ta forma změny života. Zdrhám za hranice a jdu na zkušenou. Jo. A funguje to vlastně i do dneška. Protože pořád je to nejbezpečnější a nejlevnější forma, no, jak někde jet do zahraničí. Ideál je, když si člověk vezme baťoch, parkaček a jede na slepo a začne hledat práci na ulici, tak to je samozřejmě ještě jako... Ještě větší sado, no. To je přesně tak. Být au pair, to už máte určité zázemí, jo. Pokud si osobnostně sednete s rodinou, tak už je to pak spíš jako dovolená, bych řekl, jo. Taková příjemná, jo. Ač tam musíte makat. Ale je to strašně důležité, aby jo, lidé odjížděli do zahraničí, myslím, že rok pobytu v zahraničí je víc než celá vysoká škola. No já s vámi musím souhlasit, protože já sám osobně to znám, jo. Jako na vysoké škole, když jsem odjel do zahraničí do Ameriky, tak člověk pozná ten kontrast, tak to určitě jako... No, tak jako vidíte, tak lidi pořád utíkají, že tak vy pořád můžete zprostředkovávat ty, v podstatě to děláte furt, ty věci. Jo, tak. No a jak se z toho, radíme teda, stál ten biznis, který dneska tak většina lidí zná už, jako ve spojení s vámi? Ono to je... Ve chvíli začnete podnikat s nějakou blbinou, tak pak najednou se vám otevřou oči a najednou zjistíte, ještě tady by se dalo, ještě tady. A nejdřív musíte na to přijít, jako do čeho píchnout. A tomu se říká ta díra na trhu. Jo? Ta vás obvykle potká tak, že někde přijdete a zjistíte, že to něco, tato věc neexistuje. A nebo když si tu věc chcete koupit, tak jsou na vás v obchodě zlí. Jako si řeknete, přece nebudu kupovat do takových debilů, tak jim začnu dělat konkurenci. Ale to je vlastně ta díra na trhu, ona se najednou zjeví. Tím, že nejdete, začnete podnikat, tak opravdu najednou se vám otevřou jeho obzory, co a jak dál. A v tom podnikání je hrozně důležité, aby ten podnikatel, což je takový ten motor, jo, pro tu společnost je podnikatelství strašně důležitý, protože to vlastně člověk, ty pracuje 24 hodin denně, pořád, to je vrtá, že on ví, že jakmile mu ten mozek přestane. Přestane rotovat, tak to je blbý. Tak umře hlavně. Ta konkurence je tak velká, takže to je vlastně nejlépe práce, nejvíc pracující vlastně člověk vůbec, protože musí, jinak chcípne hlady, doslova. Jo, toto podnikatelství je hrozně důležité. Ten podnikatel postupně zaměstnává lidi, takže už má na určitou práci jiný lidi. A ve chvíli, když ta firma pomalinku se rozvíjí, pomalinku třeba má nějaký nárůst 10-20% obratu, čili i zaměstnanců, tak ten podnikatel rok od roku dělá jiné věci. Jo? A tím ho to baví, protože ve chvíli, když podnikatel má firmu a tam mu vlastně stagnuje, tak on za pár let unaví, ho to přestane bavit, on přestane ztratit motivaci a pak je lépe tu firmu zavřít, nejlépe třeba i prodat za pár peněz a jít třeba zpátky do zaměstnaneckého sektoru a stát se zaměstnancem, protože ten podnikatel jako fakt jako maká hodně a ve chvíli, když
tu stejnou úsilí dá do role zaměstnance, tak může udělat obrovskou kariéru. Jinak je nebezpečí, ten podnikatel se uvaří vlastně vlastní šťávě. Neštěstí a neví, jak dál z toho a je unavený, dělá pořád to stejný. Chvíliš každý rok dělat něco jiného, ale když jsem začátku dělal, tak jsem si dělal sám grafiku, samozřejmě na legálních programech, že? Protože jsem nemohl koupit jako legální Quark nebo Photoshop, dneska máme, ale jasné. Dřív jako, jo, to, tak prostě bylo ono, taky před 20 rokama. No, já myslím, že se to moc nemění, jako mezi náma, no, ze začátky vždycky nějak někdo musí začít. No, ale myslím, že to byla i strategie veškerého v Microsoftu, rozdat ilegální software dneska po Africe a časem, až se zmůžete, tak no, už vám platíte, že jo, takže... Plánujete něco podobného, nějakou podobnou akci? Ne, dobrá, ve svém oboru. Jo, takže jsem si dělal sám grafiku, katalogy, jo, takže marketing jsem si dělal sám, PR jsem si dělal sám, jo, podával jsem ty naše produkty sám. A pak časem, když na to získáte člověka, tak už to dělat nemusíte, ale vidíte, protože do té práce dokážete toho člověka efektivně řídit, protože jste to jednou dělal, ale nemůžu vám nakecat, že to takhle dlouho trvá. No, Radime, já si myslím, že můžeme jít dál, jenom ještě jedna otázka teda na vás. Vy se teda věnujete v podstatě tomu svému oboru celý svůj život, můžu tak říct. Je to obor, který cítíte jako své poslání, nebo proč právě děláte to, co děláte? Ta doprava jako je opravdu sexy, protože pracujete s lidmi, s klientama. Vozit uhlí, to by byla otrava opravdu. Nebo dělat regionální autobusovou dopravu, kde nemůžete vlastně klientům dát nic jiného, než klimatizovaný autobus, jo, ale nic víc, protože na těch 10 minut jízdy nemusím se... Rychle džus, rychle sandwich, jako to nahradat. Pravda je, že v regionální vlakové dopravě je to podobné. Provozujeme nádherné vlaky mezi Bratislavou a Komárnem. Vlastně tady, když nás ti socialističtí hejtmani vyrazili, že nemají zájem o naše nabídky, tak jsme šli k našim bratrům na Slovensko. No a jezdíme tam nádherné soupravy, nízkopodlažní, klimatizované. Státu jsme ušetřili 16%, počet cestujících narostl na dvojnásobek, jo? A my jsme tam v zisku, jo? Prostě jako nádherný projekt. Jo? Dokonce se z Bruselu se jezdí na to koukat jako na případovou studii, jak se i ve východní Evropě dá nádherně investovat do železnice s ve strašně rychlým efektem. Jo? My jsme to vzali úplně jako dokonale. Jsme šli ještě dál, protože ono to není jenom o tom, že pěkný vláček, ale tam musí být taky pěkný perony, to nádraží musí být hezký, tak jsme vybudovali nějaký prostě pěkný, skleněný, nezničitelný přístřežky. A taky jsme vybudovali parkoviště, jo? To dopravce vlastně vybudovává zdarma parkoviště. Kdo to kdy viděl, normálně je to práce vlastně toho majitele té infrastruktury, toho nádraží. A my jsme vybudovali parkoviště, protože když klient přijede autem k tomu vlaku a udělá 5 kroků do vlaku, tak je to vlastně ta nejpokrokovější forma dopravy. Jo? Pěkně ze svého obváku autem na vlak a pak vlakem. A šupo, hezký vláčkem, krásným. No, víte co, a to nádraží v Bratislavě... Víte co, teďka jsme v části, tady říkáme rentgen, tam já vám dám dvě možnosti. A to, co se vám víc líbí, tak to vy řeknete. Jo. A je to o tom, že ten rentgen, my zkusíme vaše reakce, jestli to opravdu tak je, jestli tam třeba se někde nezadrhnete, já si myslím, že asi ne, ale můžeme to zkusit. Jo, pojďme na to. Tak, radíme. Modrá nebo zelená? Modrá. Štěstí nebo výhra? Štěstí nebo výhra, štěstí. Pomoc nebo podpora? Nevím, co to znamená. Pomoc nebo podpora? Pomoc nebo podpora, čemu se víc nakláníte? Jestli někoho třeba... Podpora. Podpora. Já jsem se tam nepředstavil ty sociální dávky, že jo? Dovolená nebo výlet? Výlet. Prestiž nebo peníze? Prestiž. Půjčit nebo dát? Půjčit. Změna nebo vývoj? Změna nebo vývoj? Změna. Titanic nebo slunce seno? Titanic nebo slunce seno? No, slunce seno. Slunce seno, jo. Vy znáte to slunce seno, ten jasně. Kniha nebo DVD? DVD. Fakta nebo energie?
Energie. Matematika nebo dějepis? Matika. Výchova nebo vedení? Výchova. Tak. Máte to za sebou, víte, nic tam strašně jako úděsněho nebylo, nikdy se nezadrhlo, akorát teda u toho pomoc a podpora, to zase tam je takový drobný filozofický rozdíl, no možná. Tak jo, pojďme se na to podívat. A štěstí nebo výhra, tam se teda zvolu štěstí. Štěstí máte radši než výhru. Já nevím, co to má znamenat výhra, ale já nikdy nehraju. Nehrajete tak, třeba automaty, nevím, jestli zahrájete. To, ale... Ani hry, jo, prostě, jo, ani, nebo prostě, myslím, že štěstí to je takový plnější, jo, to je štěstí i láska, že jo, to je štěstí, je prostě, jo, ale víra je, kdyby neměli spolehat na víru. Neměla by. A vy štěstí vnímáte tak, že si ho člověk tvoří, nebo že to je nějaká náhoda, schoda náhod, tak to máte? Takže ten osud si asi tvoříme sami, to jo. Ale no, tak jak si to stavíme, tak ty dobré příležitosti přicházejí. Jo. Stalo se vám někdy, že jste se třeba dostal do nějakého období v životě, kdy jste si říkal, ježiš, to je neštěstí, neštěstí za neštěstí. Měl jsem takový někdy jako pocit. Jasně, ale večer si dám pivo a... Dáte si pivo a jadete. Ráno je zase štěstí. Je zase štěstí. Tak, prostě potřeba ty negativní emoce, potřeba se jí zbavovat. Negativní emoce přicházejí na každýho. A je potřeba je rychle zpracovat. Ty obavy, stresy je potřeba identifikovat, pojmenovat je a rychle vyřešit. Rychle znamená řádově minut. Ja? Rychle. Jak je třeba postupujete, radíme? To by zajímalo naše diváky, když třeba se vám něco nepodaří, tak jaký je ten postup? Co děláte? Jaké jsou ty činnosti, myšlenky? Ano, všechno je opravdu o těch emocích. Ten vztah my a klient jsou vztah pozitivní nebo negativní emoce. Samozřejmě my nemůžeme být dokonalý, že to nelze, protože technika a lidi, kteří pro nás pracují, jsou poruchoví, takže to není všechno dokonalý, ale z 90% bychom měli být jako, jo, dobří. A v tu chvíli, když klient nemá moc velké očekávání, protože má první zkušenost s náma a vlastně získá pozitivní očekávání, no, pozitivní zkušenost, tak získá tím pozitivní emoce. A ta emoce se mu tady prostě jako schová, tady a tady. Jo, takže to je hodně o těch emocích, ale vlastně tohle to funguje i v osobním životě. Jo. Prostě ve chvíli, když nemám z ničeho špatný pocit, jo. Prostě úplně jako to svírá a já si říkám, jako, co se děje, co se stalo a musím si ty minuty zpátky, jo, probrat, co tam bylo negativního, abych to vyřešil. Jo. Že pak jako se začínáte zcvrkávat, jo, takhle, ale já to mám, tak nějak to, já tady nejsem moc na tyhle ty filozofické věci, jako stavěný ani chytrý, ale hraju si s pocitama. Co vy považujete ve svém životě za klíčové pro váš úspěch? Pracovat na dobrém méně, pro lidi. Jo, změnit tento svět, tuto zemi. Jako já, pro mě není vůbec důležité, kolik firma vydělává. Jo, to je naopak se bojuju s manažerama, aby vydělávala méně. Ale důležité je, že jsem tam se pustil do nějakého projektu, který má něco změnit, ukázat cestu pro ostatní konkurenty, jak se to má dělat, jak by se to mohlo dělat. Jo, to je, takže ukazovat asi směr, pokoušet se měnit, jo, tuto zemi, jo, rozbít vlastně ten systém politický, který tady je, a věřím, že se dalo podaří ho rozbít, jo, za pár měsíců. Nechom tím kladivým srpem třeba, jo. To už asi snad už ne. Víte co, vy jste říkal, že bojujete proti svým manažerům, aby jako, že tlačíte, aby vydělávali méně, to jako tam přijdete a řeknete, už potřebujeme těch peněz méně, nebo jak to probíhá? Oni nemají vůbec ani cíle, kolik by měli, no vlastně asi mají, ale jim to nedávám. Prostě zisk prostě není vůbec priorita, jo? On, ten prostě není. Jo? Tam je důležitý, abychom naši klienty nesklamali, jo? Protože ono jako tím, že máme dneska všude velké významné postavení, jsme největší prodejce letenek, největší dálkový dopravce, bez dotací,
na spoustě tratích jsme skoro sami doma, fakt, jo, to možná i dominantní postavení, tak bychom mohli zvedat ceny. Jo? Ale to by cestující cítili a zklamali, že zklamali, jo, my bychom je zklamali. Radím zase, potřebuje víc. Takhle jsem myslel, že to dopadlo. Jo, no, ale bychom je zklamali, jo, že jsme tam vůbec říkali konkurenci a, jo, a že jsme zdražili. Jo. Ona spousta nepřátel říká, že to tak je, že zničíme konkurenci a my pouze ne, cestující se rozhodnou, že chtějí preferovat nás a přestanou jezdit konkurenci, která to časem zabalí. Ale když se podíváme, kdyby ti lidé, co kritizují, že my nejdřív rozsekáme konkurenci a pak zdražíme ceny, kdyby by se mohli podívat, že třeba z Brna do, když jsme měli minulý týden výročí 10 let prvních žlutých autobusů Brno-Praha. Mm-hmm. A pamatuju si to, jako by to bylo dnes, tam se jezdilo za 150 korun. Mm-hmm. Po 10 letech my jezdíme s kreditovou jízdenku dospělý, to znamená bez slev, 165 korun. To se teda zdražili. To je sleva, to je 10% navrch. Jo. Ale DPH předtím bylo 5% a dneska je kolik? 15. A teď těch 10%. A kde to je? Jo, takže my jsme nezdražili ani o korunu, přestože nafta... Vy spoláháte na demografii, že se bude víc rodit. No, to ani ne. To je taky blbě. Prostě, ono není potřeba zdražovat, ono je potřeba být jenom efektivnější. Jo? Je potřeba, já říkám, v autobusech, vlacích, v hotelích, je největší náklad prázdná sedačka. Jo? Takže hledat rezervy sami v sobě, nikoliv jako, jo, to tahat od klientů. A dalo by se, klienti by zaplatili místo 165 korun 200 korun. Jo? A to byly desítky milionů navíc. Jo? No, ale jo, to je, ne, jo, prostě ne, stačí málo. Jste takhle často zásadový, radíme, v těch svých rozhodnutích. Jo, určitě. Tak já trošku, to je takový zajímavý, jo? Možná nějaký ekonom, historik by se na to mohl podívat, co na tom je. Ale samozřejmě, než by si měl vybrat komunismus a kapitalismus, jednoznačný kapitalismus, ten funguje. Teď se všichni oddechli, jo, takže to je pořád. Všichni udělali, jo. Ale po kapitalismu, v kapitalismu zjistíme, že konkurence je převeliká, tak je velká, obvykle velká nabídka poptávky, té nabídky, jo, převis nabídky nad poptávkou a zjistíme, že ty firmy se stávají málo efektivní, protože prostě všichni utrácí strašně moc za marketing, jo, nemají využitou kapacitu, takže ve chvíli vlastně cílem toho kapitalismu je získat monopol. To už se blížíme zase ke komunismu, protože komunismus byl jeden velký řízený monopol. Ale samozřejmě to dlouhodobě nefunguje, protože ten monopol obvykle ztratí motivaci být lepší, levnější a pak zase musí přijít ten kapitalismus a ten monopol musí být rozbit. Jo? Jsme takovým kruhu. Ale ve chvíli, když ten monopol je řízený prostě správně, srdcem, jo? Není zneužíván to monopolní postavení vůči těm spotřebitelům, protože zůstává efektivita, nízké ceny, jenom přiměřená marže, která té firmě dá možnost růstu, nikoliv tím, že by se začala napakovávat a zneužívat vlastně toho svého postavení, tak je to takový ten vlastně, když mi říkáme, že hledáme, jo, hledáme nějakého vládce, jak se tomu říká to slovo, to asi vypadlo. Vládce země os. Jo, ne, jo, když chceme, aby tuto zemi řídil nějaký monarcha, a ještě tomu říká osvícený monarch, jo, chceme prostě v podstatě chceme tyrana. Matku Terezu další, jo. Marie Terezi. Chceme jako tvrdýho lídra, jo, který ale osvícený. Jo. Takže takový osvícený monopol je vlastně ideální, protože pokud to dělá stále dobrou sebereflexí na kvalitu a na efektivitu, pak je vlastně ten monopol nejlevnější, jo, ale obvykle jde do sleček. Tak říká Radim Jančura a my se posouváme dál do další části. Tak sedíme tady s Radimem Jančurou a jsme v poslední části Radime dneska, naší talk show. A já jsem se s vámi báječně popovídal o všech možných věcech. A ještě na závěr by mě teda zajímalo, on je veřejně známý, že vaše telefonní číslo je normálně přístupné. To by se teda říkal v zákulisí, že tam musí dát Jančura číslo. Jo, je to tak telefonní, je to hledáčku. Když dáte Jančura, mobil, tak vám vyskočí asi můj pravděpodobně. Pravděpodobně, a nemáte to ověřený, to nemáte oskoušený. Já jsem zkoušel, ale to
Zkuste. Nesmíte dávat teda něco jiného. Nesmíte dát Jančura debil. Nesmíte dát Jančura debil. Tam určitě nevyskočí vůbec nic, určitě není žádná zmínka, že by byl debil. Tak, žádné jiné spojení s Jančura, žádné prostě Jančura, slovo. Mobil. Tak předpokládám, že vyskočí můj mobil. Ale. Jo, ale ten mobil tam není jen tak. Není tam jen tak. To není jako, že můžete volat a říkat, mám pro vás nabídku. Jo, prostě ne. Reklamní agentury, ne. Mobil je to, že ve chvíli, když naši zaměstnanci, mý zaměstnanci, budou páchat nějaký zločin na vás, tak vy mu řeknete, a já zavolám Jančurovi. Ten zločin je myšlený, jako, že se budu usmívat třeba. Jo, ten, tak. Jo, třeba. Ano. A to je asi to, co jsem jako se přispěl, jak jestli formě světové ekonomiky, přeháním, je, že jsem dotáhl formu zpětné vazby do absolutní dokonalosti. Mm-hmm. Samozřejmě každá firma, pokud není úplně blbá, tak ji zajímá zpětná vazba. Mm-hmm. U nás je to jiný, my jdeme ještě dál, my prosíme klienty, aby nám psali stížnost, protože stížnost to je dar, dar z nebes. Normálně, když si máte dělat mystery shopping, čili vlastně jak se tomu říká česky, nějaký náhodný nákupčí, nebo jo, nějaký, jo, takže posíláme člověka, psychologa do naší pobočky, nebo aby zavolal k nám a dělal ze sebe potenciálního nakupujícího a ten náš zaměstnanec mu něco nabízí a pak z toho udělá nějaký feedback v protokolu. Tak ten mystery shopping, to stojí spoustu peněz, vy musíte ty ksichty obměňovat, protože furt fresh. No, musíte dobře zaučit, aby okamžitě zaměstnanec nepoznal, aha, tak typický mystery shop, se budu snažit, takový strojní otázky. Ale prostě ta stížnost, co přijde, tak to je dar z nebes, jo, protože nám řekne, když jsme v tu chvíli něco dělali blbě. A proč tam mít mystery shopra jednoho a možná ještě druhého, aby kontroloval toho prvního mystery shopra, když tam máme 60 párů očí v tom autobuse nebo 300 cestujících v tom vlaku, a ten klient může napsat ty své pocity, svoji naštvanost. Promážu, vyjel jsem 7 ráno. A ten fígl je v tom, že naši zaměstnanci ví, že klienti mají právo si dokonce vyžádat i na mě mobil. Mm-hmm. Jo, mobil mám jen jeden, 603-44-6680 pro ty, co mám googlit. A na něj můžu zavolat. Nikoliv plus vás nabídkama, ale s tím, že jsem se stížnost jsme něco. Radím vítá jenom stížnosti. Radím je osvícený monarcha, který teda přijímá všechny ty stížnosti. Mě to jak v tu chvíli vlastně, když mě někdo zavolal a seřve mě, tak se samozřejmě zcvrknu a moje psychika padne úplně na zero, to poslechnu. Omluvím se, ale jo, připošlu to dál. No, radíme, jsme úplně na závěru, v závěru naší talk show. Máte nějaké doporučení, něco, co byste rád doporučil? Protože následují mladí lidé, studují nás lidé, které zajímá teda osobní rozvoj, vy je zajímáte samozřejmě jako osobnost. Je něco, nějaký vzkaz, který vy byste chtěl dát jako obecně, čím se třeba řídit v životě? Hele, pokud můžete, vzíte si živnostenský list a začněte podnikat. Nebojte se toho, je to fakt jako snadný. Snažte se podnikat sami, raději mějte dobře zaplacené manažery, plaťte své kamarády za to, že pro vás pracují, ale nechoďte do biznesu s více lidma, protože nakonec já budu předpokládat, že to odmakáte vy, vy budete předpokládat, že to odmakám já, nakonec ta firma zahyne. Počítejte s tím, že ty první výsledky, ty první úspěchy přijdou za 5, spíš 10 let. Tak dlouho trvá do toho, než opravdu něco prorazíte. Ano, když přijdete na ptákovinu typu Facebook a má to takovýhle rozměr, ačkoliv je to ruská ptákovina, Facebook je softwarově, je to naprogramováno za týden, za 3 večery, tak samozřejmě ten úspěch přichází dřív, ale takový Facebooku v životě tolik není, obvykle to opravdu trvá. Takže vy musíte sami musíte zhodnotit, zdali pak máte dostatečnou pevnou vůli makat a počkat si na ten úspěch, který přijde nejdřív za 5 let, spíš později. Pokud takovou pevnou vůli nemáte a nemáte dostatečnou motivaci těch 5 let vydržet, tak ten živnost nějak vraťte a do ničeho se nepouštějte.
a dělejte kariéru jako zaměstnanec, protože než být průměrný podnikatel, tak je lépe být výborný zaměstnanec a budovat kariéru jako zaměstnanec. Tak to asi všechno. Tak říká Radim, že já jsem se zaposlouchal. Ne, že nám polezete jako do našich jako autobusů, jako ve smyslu, že si koupíte jiný a budete nám konkurovat. No tak se to nemyslel, to mi bylo úplně jasný od začátku. Takže prostě, do všech oborů jenom ne, prostě z dopravy. Já musím, doprava je plná. Vůbec tam, kecám. Radim mi dojde na kráva. Dopravě tak. Takových příležitostí. Pokud máte nějaké penízky, třeba tátu, pojďte na železnici. Jo, železnice, tam, jo. Tam se dá opravdu změnit strašně moc, takže pokud chcete, pojďte konkurovat. Víte co, Radim, já bych se do toho tak zamotal, že já to radši nějak uzavřu, takže když budete chtít jít do dopravy, tak jenom s Radimem, číslo na ně najdete. A nebo proti mně. Tak, a nebo proti němu. Číslo máte, popřípadě si můžete najít Radima na student agency na vlastních stránkách, jo. Svezte se autobusem, uvidíte, já tím samozřejmě jezdím, tak jako, já jsem na vás přišel v autobuse, jsem si říkal, jako, já to jsem pozval, jsem si říkal, tak já jsem pozval Radima. Tak já jedu tady tím autobusem, jo, to báječný káva dobrá, usmívaj se. Zkuste si to taky. Pokud chcete jít do konkurence, nebo chcete jít do nějakého jiného oboru, tak ty vlaky tam můžete, že jo? Ne, pojďte kamkoliv, jo, to je, tam. Jo, to je dobrý. Myslím si, ale v dnešní době jsou nádherné obory a to jsou IT. IT, no. Jo, tam můžete strašně Facebook, moc ne? inovovat, jo, strašně moc vymýšlet blbin. Jo, a tohle je ideální obor, jo, pro Českou republiku, která může vyrábět softwary pro celý svět, jo? Takže jako jednoznačně IT. Jednoznačně IT. Říká Radim Jančura, známý český podnikatel, majitel Student Agency. Radim, já vám moc děkuju za dnešní schůzku s vámi, já se toho nesmírně vážím, že jste přijal pozvání. Také věřím, že vy jste si toho vzali dneska maximum, že jste si to užili a že se těšíte na další díl. Mějte hezký večer, užívejte ho a příště na viděnou. Hezký den, doktore. Taky, díky moc.